Berem si ho zbraň a shield. Ber, tady je to, MK. No, hned mám level vyšší. Kde jsi? Nahoře, v buildech. V budově. Tak tohle jsem teď zrovna jako ne... Hnusnej blbej telefon. Už by měl být nabitý. Yes. Ty bojuješ? Nie, je s těmi za tebou, ale má tu voľakého maníka, čo tu běhá, ale nevidí. Tu dole. Kámo, tak toto je až moc ľahké. Čo, zablzie? Dobre. Nemôžem ísť z auta, ne? Ide zóna. Nejaký je přede mnou, brácho. Mne tu vás ukazuje tých hráčov. Pomoz mi. Však idem. Nemám moment. Ještě tam jsou další, pozor. Vím. Dole. Ještě jeden. Tak pozor, jsou ej, tam. Ej, to čo tu má? Ah! Bacha, veľa tu běhá okolo tě. Pojď ma dvihnout. A další je hen. Kde jdeš? Pojď. Pojď dolů, já nemůžem nahore. Být na otevřeným. Stůj, stůj. Au. Za náma, brácho! Jem. Dva jsou další hore. Proč jsem zabagol? No, oj, dobrý. No pojď odtal. Ale! No ty čo má za zbraň? Ty vole, tu jich je, do prd. No jsem píči. Moc jich je tu, moc jich je tu. Nešlo to, sorry bratu. Pohodě. No, niekoľko som ich zabil, no. Som si povedal na svoje staty. Mač stát 5 kg, jedna asistence, no. Pekne. Dáme ready up. Mhm. Ty nadal dobře to slovo. Hned som tu. Uj, karamba. Som nás pak. Už je jaba kazí. Teď im nalúži. Dobrá mapa je to, ne? Mne sa to ako celkom ľúbi. No nebolo času prešmediť. Reload, last team standing wins, jo, nebo to. Poslední tým vyhráv, no jasne, no. No keď sa budú stále reloadovať, tak asi ťažko. No jak to, že my sme sa nereloadli teda? Neviem. Ale je tu 40 hráčov, to vím. A uvidíš, že tu zase budú oni papšajti, čo hrajú len túto mapu. Figu zbranie. Já mám nějaký posraný revolver, ale nic víc, brácho. Však to byla ta prvá OG sezóna. Oho, mám něco oranžového. Kde fajtíš, Abaka? Za tebu. Máš ho? Slyším tu kroky. Tu je. To je šmejt. On ma dal dole. Já jsem ho dal, ale jeden je za náma ještě. On ma dal dole, ja som ho dal dole. Jau, ty vole. Ty vole, jak je to možný? 24 HP, ty svině zbylo, ty. To na sere. Ready up. No, aspoň vidieť, že sú tu není boti, že sú tu reálni hráči. To sú voláky Arabi, to jeden je Abdullah Game a ďalší je Amir. Si musíme zvykať, vole. Brzo to budou naši braťa. Toto vystrihnem. Už si to připrav, vole, chrániče na kolena, vole, modlitba pětkrát denně. Ty kokso. Radši nepíš čerka na stěnu. Však, čítal si, co se děje v Anglii, ne? A, nečít. No tam Arabové zabili nějaký tři holky, ne? A úplně bouře nastala, prostě Angličani vyšli do ulic a mlátí policajty Araby, někoho potkají, jo. To vážně? Hm? No jako v Samhentnu se to děje. Cík. Oni tam zabili, ty Arabové tam zabili nějaký tři holky, jakoby, a Británie vyšla do ulic, jako. Mhm. No, fotbalu je tý šťátku, tu já rád. A tu jsou tři čestky. No právě. 4. Něco modrýho tu mám. Kde si Abakas, je tu zlatá zbraň. Ježiš, mám té, kusuj, telefon ty mají. Jo, že to je v té hře. Ne. Pojď ke mně, Abakazy. Aj, toto tu je. Jo.
To jsi ty. Stepy jsem slyšel. Pozor, před námi jsou. Já vím. Kámo, jakou headku dostal? Bacha, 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 bacha. Dostal? Kde jsi? Teraz nemám nabité! No, já jsem dead. Já ještě žijem. No ale pojď, pojď mi pomoct, no. Jo, já se rebootuju. Čas se rebootuješ. Ako je to možné? No, lebo tak je nastavený mod. Aha, ale aby si se rebootnul, brácho, tak musí žít aspoň jeden z týmu. Hej, proč se zase jíš? Ah! Ty vole. No, teď jsi mrtvý, ty. Na střídačku. Kurva, co si to saré, ty vole, celý ten internet pojebanej zase, ty vole. Já to mám nervy, ty vole, můžeš nic hrát? Laguje ti to? No úplně jsem se zasek, ne? Jaj. Nějaký dobrý kanón, brán. Hej, od někak na tebe lítá to? Já vím. Já tu mám jedného šmejda, čo provokuje. On jde sem, jo, jako. Aha, tu je, tu je. Pozor, jde po schode. Je u mě, hajzo. No, jsem dead, vole. Zabijou má málo. Rychle. Rychle má ožít. Dobré, však nejíp se. Mám korunku, jsem mu zebral. Ale tak moc mu nezbylo, když to tam jenom škrtnul a to, ty vole. Nemám moc, no. A to jsem používal úplně tu. To nejhorší zbraň, potřebujeme najíst, volá. Repi, on najde, no? Zóna, bacha na ní. Jo, nejsem v zóně, ty jo, musím jít, brácho. Pred náma budu. Počkej si. Však já si čakám, ale tu jsou dole. Teraz jsem minul jeden drahocený náboj. Ah! Dvaja jsou tam, bacha. Já vím. Takhle to nemůžem hrát, ty vole. Tohle na hovno. Jsme na otevřeném prostranství, nemáme nic, ty vole, a jdeme do fajtu proti někomu, kde je našlapanej. Nebo ničem. Musíme se plížit. Jo, pojďte, plížení, plažení teraz. Ale je divný, že ses nerebootnul, protože já jsem ještě žil chvíli. Zvláštní mi to přišlo. Nebo jsme šli hore kardanom obi dva je naraz, víš? Ty si dostal headku. A mě už tež veľa neostávalo. Ja, dobrá mapa, ľúbi sa mi. No škoda, že to nejde hrať solo. Ale mám ďalší level. Ja neviem ani, ja nevidím ba, žiadnu zmenu. Jo, aj tak už mi to načti, ty vole. 36 sekúnd aj zase čakujem. Ale to sa mi ľúbi, že toto je živšia hra, že nemusíš utekať tak ďaleko hľadať oných oponentov, víš. Že ty oponenti dojdu za tebu. No já už mám 28 level. A sakra. Počkej chvílku. Dobre, niž kabel byl zle zasunutý. Jsi tu? Jo, slyšíme se? Haló? Jo. Dole, terapii, dole. Ty vole, se mi vpadá. Kurva. Další level. Kámo, dva levely za chvíli. Já jsem bez zbraní a jsem mrtvý. Já nemám. Už to do mě čijou, vole. To píče. Proč jsi zomrel? No lebo jsem odcápal z píkexem. Ty vole, ty bys chvíli vydržel, tak jsem se narodil. Nevadí. Rebi, je to hra, mě to baví. Ale tak jebe tě to, vole, minutu čekáš, ty vole. Minutu čekáš, když se ti něco načte, ty vole. 20 tisíc si vezi, jak cípneš, vole, a čekáš minutu, vole. Úplně vůvně, ne. Jsi si taky trochu zahrát, ty vole. Čvostě, že to máš jak prvé hry v CS-ku, tam si CS-ka píňal hned, ne? Tak z začátku jo, ale... No vidíš to. To CS-ku není těžký, tam stačí jenom sledovat úhly. A fakt jenom hrát, jakoby. No. A sledovat to, kde ty hráči kempí a takový, jakoby. Aha. Ono na těch začátečnických rankách to není těžký, ale když už potom mají taktiky, jako na těch vyšších rankách, jo. Aha. Tak to už je potom hodně o přemýšlení, no. Yeah. Ale ty začátečnický, to jsou furt ty samý pozice a pak to je fakt jenom o tvým aimu, jestli ho sundáš nebo ne, no. Jajaj. Nevadí. Nebo ještě do mého teammateovu, tu vysvětlím, no. Komžitě, začíná vysvětlovačkou. No to si pamatáš tu tonu, brat? Jakou? Ne.
To je broka nějaká, ne? Aha, to byla dobrá broka. Tady mám Halloween, jo. Počkej si do listopadu, vole. Tak kde to dáme, aby nás je tuto hned na kraj, aby si nepovedal. Dobré, nevadí, teď je to jenom. Musí vždycky aspoň jeden chvíli žít, aby se ten druhý z těch vyloudnul. Prej, aby tě tady nedali, já už vidím, že tu padají tři, vole. Bomba. A tak kde smíme být teda blízko seba, musíme ještě každý odsled, víš, aby to bylo oné, pojistěné. Právě že ne, ty musíš být spolu. Jo, dobrý ty, našel jsem tři lékárny, ale žádný kvér, ty vole. Našel vole, čo? Tam se fajtí. Ale! Počkej, já budu schovat jí. Smrad. Jak to, že se nereloaduješ, jo? Už? Už. Jdem dále, aby mě nedal za zdola. Kámo, na jedno... Já jsem zase zaseklej, ty vole. Na jedno blbé místo. Ach jo. Místo paním, aj to najdem som. Je dead, hajzl. Bacha, ještě jeden. Ještě tu je jeden. Prečo mám pocit, že sa bude schovávať tuto volali? No kde si, ja ťa nebudem hľadať. Kámo, zastení s tým, že šlak ma trafí. Už ses narodil? No, už asi druhý raz. To nevadí, dôležité, že sa narodil. Ne, pomoc, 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 pomoc. Kde si? Ne, schovaj sa hlavne. Počkaj, až sa narodím, sú tu dva u mne. Kto tedy som dostal loot, buď schovaný. Dva, jedna. Okej? Okay. A dva ja byli u mňa. Sú niekde tam dole. Najvyššie na tomto, že za chvíľu pôjde zón. To tady dupeš ty? Nie, tu sú to. No tak chlastej. Bež! Oh, kde si? Ale! Som skolatý. Zas ten. Je niekde u mňa. Nechápem tu, jak to funguje, že dokedy, kdo vyhrá vlastne. Jsem dead. Ty dva mě tady furt dávaj. Buď schovaný, však, jsem mrtvý. Já jsem schovat. 5 sekund přežij. Oni tě musí zabít oba, já, jinak ty se vždycky vrátíš do hry. To je prdel. A už po mně střílej, zmrdivo. To jsi ty po mně střílal? Nie. Do pičo, furt po mně jdou, schovej se, nezabiješ je, utek. Utek, já se ze stínu narodit! O bože, no, jedna, prosím, jo jsem dal! Teda si mrtvý ty? Tak dá, já tady budu chvíli, já tady budu chviličku lítat, jako. Už jsi narozený, jo. Aha. Ten sráč si pro mě chodí, vole, jak to, ty vole. Vždycky mu dám zmrdovi a no, jsem mrtvej, vole. Vydrž, teď potřebuji 10 vteřin na bakazi, 10 vteřin. Dobré. Dobré. Bacha, jsou někde tu. Oni jenom čekají, až my se rebootneme a zabíjejí nás. Zmrdí. Ide zóna, ide. Už zase po mně nějaký kokot. Promiň. Nestreamujeme. No jasné, že je to ten píču. Idem. To nejde, nechoď, nechoď. Schovej se. Potřebujeme reboot 10 vteřin. Buď schovaný. Kámo, jakou headku dostal? Dobré, už jdu. On tě sleduje, Abakas. Však já vím. Zas. Smrad. Já utěkal. No, dobrá taktika, jeden umře, jeden ožije. To by nás museli dát obi dvoch naraz dole. A zas je tu. Tak hlavně neumři. Mačer, dočkaj, čo ťa ubijem s pickaxom, aby si vedel. Ty smrad. Ja utekám, bratu, ty si sa mohl zrodiť. Počkaj, ja si potrebujem si niečo. Letím preč odtal, nebaví ma to. Oni tam jenom čekajú, až my sa tam spavneme. No tak poď odtal preč, ja ani preč odtal, ja tam. Jedného mám, brat. Ty si tam ešte furt? Jeden dostal teď. Lebo ja som tam už není. No ja som mŕtvý. On ti hovorí. Zústaň naživu, brácho, zústaň naživu. Však ja som tam není, tak môžem zostať nažive. Počkaj, ja sa nechám od neho zabiť. Potrebujem 10 vterín, brátu. Pohode. Ako to hráme výchcanie, ne? Kámo. Ja letím jinam, pretože oni nás tam furt zabíjej. Kámo, hetka. Si dostal? Nie, ja som dal.
idem za tebu. Ja tu mám nejaký drop, brácho. Kámo, ten movement je hrúza. Ne, to je jenom nejaká dým. Au! No, jsem mrtvý, nechoď sem, nechoď sem. Jsou tu dva. Nechoď ke mně, nechoď. OK. Teď potřebuji 14, kde si říct, brácho. Mám si tu zelenou M-ku. Máš to lepšie. Já nemám nic, ty vole, to je, ty vole, já když se dostanu ke zbraně, tak nemám HPčka, nemám absolutně nic. Už jsi tu? Musím se spadnout sem, ale... Čím bych se tam mohl bránit? Jsme moc blízko u sebe, abakazy. Tak to skapeme. Tak jakou hetku mohou dostat teraz? Ty jsi mrtvý? Nie. Kde jde zóna? Já mám jedného ksindla, jsem teď zabil. Tak ale! Kámo, vážne! To je to, keď nemám nabité! To koreli! Klidu, jdu se schovat! Kolik potřebuješ na reboot? Už asi... Ty vole, jestli už není tak malá zóna, že už nemůžeš být oživený, brácho. No, neukazujem. Reboot disabled. Reboot disabled, mi to píše. Tak máš proti sebe 6 hráčov. To je bomba. Dobrý vědět. Teraz je to repy buď alebo. Tak je to, lebo... Dáme na streche, na streche, za tebou na streche. Otopca. No aj tam je pred... Nemôžem. Čtvrtý, ty vole, to nešlo, to už bude dobré místo, čo ste, dobré místo. Taktika, ale legendary, vole, legendary to shotgun, vole. No tak vole, já jsem měl fialovou. Ale pomohl jsem si s levelama, jsem šel skoro o level. Jdeme ready up. Zabitý je. Ale budeme ready up. Ready up. Tam když máš tu poslední, tak už se nemůžeš oživit pak. Mm-hmm. Ale hrajeme to dobře, brátu. Dobré, dobré, no. Jiren, chci v té druhé zakempí, no. Dobrá taktika. Oni musí oddělat oba. Škoda, už jsme mohli vidět vítěze, ale viděli jsme. Yeah. Ale došli jsme daleko, brácho. No dost dlouho jsme se udrželi v té hře. No konečně jsem si taky zahrál o druhu. Sice mě srali, jak mě tam furt zabíjeli, protože oni vždycky čekali, až spadnu a hned mě dorazil. Tak bych si s tím poradil, ale oni vždycky šli dva hajzdice. Aha. A je dobrý, že nemáš tu pistolku, že máš aspoň nějakou základní zbraň, no. Mhm. Čo to byla ta prvá OG map? Mám tu golema. Ty tu nejsi, jo, nebo co? Mně se to načítává ještě. Začíná být zložitá táto hra na můj komp, víš, chtělo by to upgrade. Musíš koupit, no. Já se taky chystám, neboj se. Kam jdeme, abakazy? Nevím, já jsem tam ještě ne. Tak já padám, takhle jsem ti hej na kraj. Pěkně. Já jsem mimo zónu, brácho. Mně se to zalagovalo. Hele, tady je ten kůň, co dává ty dobroty, vo. Je ta lama? Jo. Já prej kůň, vo. Kámo, že tu se dá i stavať. Toto není možné. Tamhle jsi si vybral špatného nepratila, bratu. Ještě, že jsi tak křivej, brátku. Kámo, zónu mám rovno za zadkom. Rovno za zadkom mám zónu. Sakra, mám tu dva! No to je v pořádku, já jsem pěkně. Ty jsi hodnej! Mám se mrtvej, vole. Já čas jsem mal robit, když mi to zůstalo zabugované a vyskočil jsem mimo ostrov. Nevadí, hlavně přeži, přeži. 4 vteřiny do oživení, zase skáču k těm blbům. Takže já se zase pokusím skočit na střechu, aspoň. Vy na mě hned nemohli. Jdem tvojím směrem, jsem za tě budu. Jenomže nemám nic, ale to je. No ale tak nebuguj! Já jsem zabugovaný. Kámo, pěkně. Jsem dead, nechoď tam, je tam, nechoď tam. Potřeba. Vypadá na šlapaně, ten frajer. Ty vole, Bacha, on mě nezabil, já teprve umírám. Odkal! To za tebou. Jsem ti říkal, nechoď tam. Potřeboval jsem náboje. Jdeme ready up, alebo dáme serve na to. Jdeme ready, no. Není to špatný. No ty vole, každý tady má zlatý, vole, jen já najdu klumpy zelený. Já jsem pozeral. To máš, jak keď pozeráš film a za to ti skočí reklama. Back detektívka, vole. No, a v tom najlepšom. Střihu, ne? Co myslíte, oddělalo? Repí.
Zase načítavačky, šlak ma trafí. Ví to volakere mody, to je hrůza. Já to serem. Haló? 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 Já tě neočujem, Repi, vůbec tě neočujem. Máš vypadnutý mikrofon. Nevím, či ma ty očuješ, ale já tě neočujem. Volá, čo má s mikrofonom. Volá, čo má s mikrofonom, Repi. Neočujem tě vůbec. Bacha, oproti tebe ide. Tu jsou obi dvaja. Pekne, Repi. Koľko si mal, ty šmejt? Haló, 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 haló. Ja som tu. Haló, haló. Abakazy. Očuješ ma? Haló. Očuješ ma? Nie, tak ja ho pozvem, bolo by, to bude asi nejednoduše. Aha. Haló, haló. Haló, jsi tu? Okej, okay, okej, okay, dobré. Já jsem myslel, že jsi mrtvý, ty jsi nemluvil nic? Nie, však mi to zamrzlo. Tak já jsem tě vůbec... Já jsem tě vůbec neočul. Tak já jdu... Já jsem tě ani neviděl, jako, mě to ukazovalo, že jsi umřel. Ale já jsem tě vůbec neočul. Počkaj, koukně, Battle Pass, jdeme na kup. Já nemůžem nakoupit. Ne, že ty nemáš oný Battle Pass, ne. Já mám 106 hvězd, ale nemůžu nakoupit, vole. Daj mi jich. Jo, klidně. Když to půjde, jestli to jde nějak poslat, já nevím. Nie. Mně prakticky nejsou k ničemu, jedině kdyby v dalších levelech byly ty V-Bucksy. Mám 1800 V-Bucksů. Já mám 1500 a za chvíli budeš jde, čo jdeme? Jdeme klasiku, alebo dáme za 100 to? Co to má teď bavilo, já jsem dal 9 kilů, tak já jsem. Ale je to zabugované, dobré, je to zabugované. Tak můžem dát zero buildy, ať máš na videjka. Nebo můžem dát rankedy zase pro prdel. A kašla na to, už budeme hrát, to chýba mi ještě kolko? 8 levelů, 8 levelů dostal. To a tam doklepeme voláko. Sobe nehrozí, aby som spravil level 200? Nehrozí? Co se zbláznil ten? Dúfam, že zás vyskočí mimo ostrov. Na zdraví. Dúfam, že zás vyskočí mimo... Zetrix, čil, nepíš, nemám na teba čas. No, tak a jde hrát s námi, ne? Už je doma určitě. Som v Prahe. Skáč. Kde jsi skočil? Ne, tam jít padá hodně. Kde jsi? Já vidím tě. To jich padalo hodně, Abakas. Mě to zas glitchuje, já jdem do Koreliota, toto se nedá hrať. Kámo to, zas jsem zabugovaný, zas. Ne, schovaj sa, bratu. Já zabil korunkového, já zabil korunkového. Pekne. Ale jsem mrtvý, tak mě doráž, ať můžu se oživit. 4, 3, 2, škoda, korunkového jsem zabil. A chýbalo kusák a mal jsem jich obou. No fajn, žiješ? Žím se, brácho. Bohužel o mě vědí, takže... daj mi pokoj, však já nic nemám, ne, daj nežiju, mi pokoj. Nežiju, nežiju, on mě hned oddělal, ty vole. Já musím padnout jinam, protože on tam čeká vysloveně nějaké pozice. Já jsem tam měl dobrý loot a... Kámo, tento musel být pěkný nasratý, jakou headku dostal. Wow. Eliminoval se jeden tým, Abakazy.
Já tu mám dva, brácho. Kurva! Tři tu jsou, ty. A oba jsme mrtví. Nevadí, nevadí. Já mu dál, ale nezabil, no. Tak dáme poslednu a pak dáme klasiku? No jasně. Tady, daj ready, bratu. Dáme poslednu. Já jsem dal ready. Já to nevidím. Já jsem, já mám ready. U tebe nevidím. A ráno idem zase hákovať, bráku. Kurá, konečně jsme se načutli. Co je zase z Epic Games? No tak vem tu zbraň, mám se prosit nebo co? No hurá. Už to tady do nich kropím. Ty vole, to je zabugovaný, ty vole. No ani mi nehovor. Pořád. Nejhorší je, když se zasekneš ve fightu, jo? Ani mi nehovor. Minecraft, jak ten otravuje, bože. No tak s ním půjdem tria, ne? Ale nemám čas teraz, však mám problémy s oným. S klávesnicu. Já jsem mrtvý, bráku. Není si, neklam. A kde si? Jsem, vole. Už teraz si. Piči, vole, teď jsem si vzal zbraň do kundy. Já to mám nervy, ty vole. Jež, ideme preč, toto zabugované je to jak hovado. Já jdem do lobby, to se nedá hrať. Já jdu tak. Jdem na co budu hrať sám? No nemá, ono je zabugované, je to grafika na figu. Daj invite potom, prosím tě, Minecraft, ďakujem, dobré? No, jasné. Už jdem, jestli tu je. Minecraft tu je, tak invited. Minecrafte, tak pojď. Už tu není, vole. Tam zase zmizel Minecraft. Jsi tu, Minecrafták tu není, já nevím. Už je tu asi, je tu. Joinet, teď. Seba, seba. Čau. Čau, čau. Je to blbne. No dneska to iba nějak blbne celé, jako. Aj, blbne to aj nám. Čo, a ty nestreamuješ Abakaz? Nie, nestreamujem, lebo tam nikdo nebude. Já jsem si říkal. Já jsem právě teď kontroloval právě si streamuješ. Nie, nestream. Točím nie. Videa, teraz se zprázdnění to nemá smysl streamovat, čak tam nikdo nechodí. Jeden, dva ľudí, to se neoplatí. No, jako rovno ty videa, no. Ty videa třeba. Ceškovský rok sa možno do toho pustí. No ale hlavne na TikToku, tam budú chodiť nejvíc. Nemôžem streamovať, nemôžem streamovať na TikToku, lebo je to príšerné. Skúšal som to sobotu, zasekané je to. Keď má spustený ten ich, to ich OBS, to ich Live Studio a Fortnite zároveň, procesor to nestíha. Zasekané je to. Ale ja, skúšal som to, jaký to je teď bez streamu, seká sa ti to nebo ne? Seká, seká. Mín nebo víc? Seká. Seká, jo. Áno, aj Fortnite mi seká, aj stream mi seká. Počkej, a máš dobře nastavení? Áno, mám. Fakt jo? Ja. Máš detaily třeba, ale ty to máš na Epiku, že jo? No jako ty detaily máš, jako jak to mám? Na low, všecko mám low, všecko mám low. Low jo? Áno. Mě nemělo tolik sekat. No ale ono mi to, lebo to studio je velká zaťaž na procesor, to je cez procesor. Tak to... A keďže aj cez procesor ide oni, maj, oni Fortnite, takže tam sa bijú dva jako huti. To chápu, no. Kebyže je tak spravené, jak OBS-ko, jak má na Steam, že to cez ich cloud, tedy by to nesekalo. Mm-hmm. Tedy by to išlo normálne. Lenže to, to ich oné štúdio není cez oné cez cloud, jak je Steam, tak vidí. No nejak nám to... Ale už sa fakt teším, za kolik je, dneska je čtvrtýho. 6 za 12 dní je nová sezóna. Hmm. Tak už aby byla. Ale všiml jsi si jakým... Chcete novou sezónu? Čo? Cože? Že chcete novou sezónu už. Však bude. No. Bude za chvílečku. Tak my už hrajeme 3 měsíce, ty třeba pod... To je rozdíl, no. A tak... A bude prej Marvel sezóna, tak já nevím, uvidíme co udělají s mapou a se zbraněma. Já jsem zvědavej. Počkej, ale vždycky, když je sezóna 4, tak pak už je nová chapter. Ne, já vím, jak to udělají. Ona bude teď sezóna 4, pak vrátí OG Fortnite, OG, a pak až bude chapter 6. Nevím, označuje vole, tady pojdu. Poši, můžem Grim Gate? Yep. No ale jestli bude to, jestli bude ta sezóna, jak jste říkali, no tak jdu do toho skinu, jako to je. Čekaj, já budem brát Battle Pass. Jo, Battle Pass, no to asi. A Minecrafták, potom mám oné, zahraničný kanál, čiže ja tam budem hrať bez mikrofónu. A Baka z Randu. Nie, druhý, o ktorom ešte nikomu... Okej, ja som ho videl, ale... Nikomu nič nepovím, je to čiste len na Fortnite zamerané, čiste Fortniteový kanál. No to ja som videl práve, ale ja som zapomínal, jak sa to menuje. Mám o tom odbier. Počkej. Som zvedavý. To ja som sa podíval do odbieru, ale... ja som z hlavy to neto. Zas to mal. Zase?
Dobre, nič, to je hrozný. Rozbíha sa to. Ja doufám, že ti to niekdy prestane už. Áno, keď bude výkonnejší. Keď bude výkonnejší počítač. To je hrozný, prečo stojí tolik peniaz? A tak vem si, že ten Xbox tady, ten co mám, taky stál 8000. Tak to jde Xbox, jako. Xbox vidí, ale PC. Na Xboxu nemůžeš stříhat, ne? To ne, to ne, no. To bys potom musel jedině streamy, no. No, ty jo, já to takhle dělám. Ne, spravíme, víš co spravíme? Charitativní sběrku pro Abakaza. A kdo přispěje? Možno by... jediný je Azetrix. No a čo? Keď tu všelijakí oni si tu môžu robiť zbierky na bar z jaké blbosti, ja si nemôžem spraviť zbierku sám pre sebe, jak charitu. Vieš. To oni to nedelají z nejaký dobrý vúle. Oni to delají kvôli daním, aby mali nižší danie. To oni sú, že nie, to sú žebráci. No, asi tak. Žebráci, no. Ja si nemôžem spraviť charitatívnu zbierku, čo by ne? Ty to práve potrebuješ. Však toto. Oni žebrají, i když maj, že mi rozumíš. Jo. Jo. No, tak... Ano, chápeme sa. No, chápeme sa. Volá čo, musím tady najít nejakú tu, to říká. Počkej, ja som chcel něco podívat. Mapu? Ne. Tak tu je potom volá, čo som na... A, ja som zabugovaný zas. Ale dohajzí. Sa strídla, chlapci. Počkej. Ty vole, ja nemám náboje. Ja ti kašlu na level up. Hlavne, že mi skočil level up. Čo, to je dobré, ne? Ja level up kašlom, ja potrebujem náboje. Je tu potom si sa vála kopo zbraní, takže keď chceš, môžu ísť ľuď. Tam ste, chlapci. Dáme si trochu shieldov, aby nás nezaskočili lidi a ideme. Chlapci, nevím, kde sa flákate, ale ja tu mám celý tým. Celý tým? Bože Kriste. A dva. Už biežím. Dva. Kde seš? Ja už jdu. Tomu portka biežím. Au! Do prdele! Výborné. Neboj, ja to udělám. Najhoršie místo, jaké môže byť, je ve vode. Jo, počkej, ve vode ťa zabili. Támhle je, že ja uvidím, som rada. Počkej. Ty vole, tady sú tři. Ty vole, tady ich je moc. Ja musím ze střechy. Ja som ti hovoril, že sú tam dva týmy. Spektujte mě. Tak, jeden dole. Ale mi zeber hlavne kartu, blízko je reboot. Do prdele, já jsem zapomněl vyměnit desky repy. Já jsem zapomněl zabíjo. Já jsem zapomněl vyměnit na rukavice. Jsi ho na bota, ty vole. Kamo. Repy, je to solo. Zabíjo, kolo shotgunu. Daj shotgunu. Ty. Ne, nemluvte. Potřebuji se soustředit lidi na ten fight. Ty vole. Skurvený rukavice, ty vole. Nevadí, byla to prvá hra. Jo. Já jsem to posral, já bych je zabil, já jsem to měnit na rukavice. Matek, no. 720 jsem dal damage, jo. Jo, tady já prepy. Jo, dávám, sorry. Dobře. Hej, ty rukavice jsou pěkné. Jak se sprayuje, spratek, jak se sprayuje. Teď je na tom ksichtu nic nevylepší. To má za to, že nás dál hajzl. A tady se válela fialová broka, ty. Já neměl náboje do té broky právě už. Ty zelené lepčičky jsou dobrý, jo. To tě občas jako posun. No a minule jsem to pustil, ne, a napravdu jsem to myslel, že tam projdu jakoby, ne, těma dveřma, ale jak mě to bustlo rychle. Ahoj, týbej ti. Ano? Ale mě to dělá taky, to není jako počítačema nebo Xboxem. To dělá všem dneska. No. Do vyčoroba. Jo. Dneska to dělá celý den. A Bakas, už musíš koupit to Prime na CSGO, ať můžeme se Zetrixem hrávat. A s tebou. Kde je Minecrafták zase? Je tu? Kde je? On tady není? Mně se to seklo zase. To jdeme dole. Tak jdeme ven, ne? Jdeme z toho ven, ať nemusí čekat. Žádu lobby. Zase se mi to buglo. Ještě jednou restartu router. To nebude routerom. To je hrou. To je hrou, přesně tak. To není normální, kámo. Je to zabugované. Ale my tě tady vidíme, my tě tady vidíme. Kde? V lobíčku jsi? No v lobby jsem, no. Však jo. Tak ready, pojďte. Mně se vypl stream kvůli tomu. To je v prdele. Já jak nebudem streamovat, tak nebudu moc to dávat na YouTube, ty viny.
Prej viny, tyjo. První hra, dostali se na prdel. No protože já jsem tam byl bys... Start. Ready. Očka, neponáhlej se, mě to ještě on načítává. Já se tak těším na tu novou sezonu. A teď Abakas, kdyby to byla úplná sračka, že jo. A teď jenom ještě víc bychom nadávali. To jsem zvědavý, čo to... No, to jo. Ne, ale když to bude Marvelovka, tak to bude dobrý, to bude 100 pro dobrý. No ale... Chci galaxie. Dobre, jsme tu všetci, tak ready. Jo, jo. Dávám, já už mám teda. Já taky. 32 level už, to je dobré, na to, že to hraju chvíli. Pak středa čtvrtek mám volno, tak můžeme to, můžeme... Jak to, že mi... Jo, dobrý, jdeme. Já už jsem tam zase viděl Not Ready, tak... To teď musím zase koupit florbalku, tyjo. Florbalku, na čo ty chodíš hrát? No tak abych neseděl furt u počítače, tady vzniknul amatérský tým, který vede můj kámoš, tady v Kraslicích, víš? Jaj. Abakas? Tak jsem řekl, že se přihlásím. Oj, oj. Víte někdy ten X-Defiant, ne? Ty to máš taky, ne, Refy? To je co? To je voláčo mezi CS-kom a Warzone-om. Já už to mám stáhlý. Ona inštaloval. Stáhni si jich Zephyant, Refy. Jo, pošli mi to na Discord ještě. Mimo stream. Je to zadarmo, X-Defiant. Ale je to sílečka, ne nějaká? Ano, je. Řekl si, že jo? Ano. Takže to... Takže se mi třeba zlepší aim, když budu hrát i jinou hru, jako sílečku. Aby si to nerozbil. A odjedu. Ne, to ne. Tam jo, tak... X-Defiant jim volá čo mezi CS-kom a Warzone. Ale je to dobré, já jsem hrál dvě hry. Nervy jak hovado jsem, ale dobré to je. Oho. Kolko to má na stažení? Nevím, 60 giga. Pro mě 30 na Xbox. Alebo 30 giga, nevím. Vole, buď 30 alebo 60, nevím. Vole jo. No já už to mám na štěstí. Já to už mám. Dívej, ty máš štěstí na ty rukavice, Rebby. Jo. To není možný. Chceš je hodit? Asi jo. Kde jsi? Tady. Jak ti to mám říct? Naproti. Tady je rovně. Jo, už tě vidím. A jak je vyhodím, prosím tě? Gečku. Dej tap. Počkej. Ne, dej tap. No. Dej tap a... Jo, už to vidím. Na tady X-ko. Jo. Už to vidím, dobrý. A já se vezmu tady tu fialku, co tady je. Jo, a tady máš to. Máš tam někoho Abakazy? A já jsem se zase sek, ty vole. To by se to seká? No, hejbej se, Repy, prosím. Dočkajte, chlap... To by se seká ping, nebo to je... Dočkajte, chlapci, pojďte ke mně, volá, čo vám dám. Minecraft, já nevím. Já tady mám jako přerušený internet a červený Xbox. Abakas, počkej, já ti něco naučím. Abakas, poslouchej. Poslouchej. Tohle, co jsi měl, to se jmenuje Nitro. A to se dává stačí levým tlačítkem dát jednou a to dává sprint. Já vím. A hlavně, jo, ještě se ti zapomněl říct to. Vždycky, je to, jestli chceš zabít někoho, no. Poslouchej, já ti jenom to poradím. Já vím, že to víš, ale... Myslím si, že nějak zapomínáš při boji, že? Já tě očuvám. Vždycky mi zpravím a střílej, protože to je přesnější než jenom tohle, koukej. Než jenom takhle, koukej, když stojíš a jenom, tak to je přesnější. Ale víš, když je to zápale... A hlavně se hejbat, oboje. Když je to zápale boja, tam nerozmýšláš. No já vím, musím si na to budu vyhrávat. Ovínek tady. Pojď mi zopěkat. Tamhle taky vatřičku. A já žádný sprinty nejsem, copak jsem Usain Bolt? A ještě mám, pojďte sem. Jo. Tak jdem, a sprintěte, to je od... Poté za mnou půjdem tamhle, já to označím, jo? To vidíte, takový to modrý. Jo, a dobrý. Tam se půjdem nalučit, co tam bude ještě. Hezky, já mám úplně mega sprint, oši. Tady jo, to je právě to zrychlení, no. Ale oni to možná... Tady jsou lidi, já je marknu, jo? Celý trio. Můj aim je hrozný teda. To AR-ko kope jak blázen. Kámo, to čo je? Strašně kope, ale... A jak jsem ti rád dělal, Abakas? Nezapomeň na to. Dole. Jako ne, že by som bol hlavý, ale ani ten crosshair není dobré. No, já vím, já ti to řeknu takhle, ty zbraně kopou. Čak, já vím, je že strašně kopu. Kopala, taky jsem se měl problém. Strašně to kopala. Ludi. Já tam jdu, neboj. Tam to slidnu a jdu vám. Tam jsou zádu smradí, už je vidět. Auto. Mreže zmizly. Tak na to taky pozor. Mreže mi tu zmizli. Rychle na střechu, už jde auto po nás. Tady je moc lidí, jsem zmatený, vole. Hezky Abakas. Kde jsou ty spradi? Nevím. Hlavně pozor na auto, no. Tamhle jsou zádu. Já jdu blíž. No,
tvoje. Minecraft, ty jsi zase prozradil můj obklíčovací manévr. Tak jo. No teď já jsem tady celou dobu z boku, ne? Se snažím sorry, tady probít. Pohodě. Tady si pokecám, tady si... Nemám dost. Kecej, hele, mrát, jo, to je jenom tady. Teď co tady máš? A žádnou shotgunu neprodával, tak to je na pojďte, ryči. Pojďte, pojďte, ne, pojďte. Oslala, dejte si, já jsem plnej. Na hoře vlevo to víc. Okay, a tam okay. Vidíte, kdo má jaký díly, no. Tady je, ani nevím to. Kam teď? Chtělo by to auto. Však je pri onem, pri bráně. Je tam? Nebolo. Bolo SUVčko. Jo, bylo. Je, auto ide, auto ide. Ja, no, neslyším ani ešte. Ja som ho videl z okna. Daleko, ne? Nie, tu je. Jo, támhle autobus. Boss. Tady dělaj, vole. Ideme na bossa. To není boss. A čo je to? To bys videl jenom autobus proste, s botama. Bez medailona. To ideme sa zabaviť, ne? Tak môžeme zabiť, no. Ja si to prv škrábu z baráku. Zatím dobrý. Než. Ale modrá, to si vezmu. Tak kope ty zbraně, to je hrozný bez toho skoupu. Jak ty zbraně nemají skoup, tak to je konec. Prdíme na ně asi ne. Pojďme na tu, jak se to jmenuje? Na taverku. Jak to musí říkat, že bagat? Na věž. No, na věž, no. Au. Tam. Tady je nic. Já potřebuji lepší zbraně, já mám úplně špatný. Jo a Bakas, tohle jsem ti vysvětlil, koukej jo, teď ti to ukážu, koukej. Pravý tlačítko dělá tohle jo, koukej. Počkej. Vypadá, nemohl jsem odolat. Rozumím. Tak teď ti to ukážu, koukej jo. Koukej, pravý tlačítko jo, dávám, hele. Tohle a zase znova pravý. Dál od tebe, abys to tady třeba budu. Koukej, buď tam. Čekáme, jestli to načte. No a koukej jo, pravý tlačítko jo. To dělá tohle a koukej, co dělá levý tlačítko, koči, mezerní, koukej, jo. Hele. Hrač. Mezerní a levý tlačítko. Já vím o tom, Minecraft, to nemusí ukazovat. Víš to? Ano. To ty zprávy minule šel jenom nahoru, pojď to zkusit. Nejdem, daj pokoj ty raz. Tu jsou hráči, volade, za tím mostem. Fak? Ano, tam jsem jim viděl. Dva týmy by tam mohly být. Paráda. Ty vole, to jsou hráči, pomoc. Ty vole, on mi dal snipe, to je chcípák. Rippy, nebo ne, Abaka, pojď sem. Pojď mě oživit rychle. Dostal hlavu. Hezky. Nejí psa. Já jsem mrtvý. A Rippy je všetu, pojdu po nás teraz. Počkej za posunce, doleva. Já už jsem mrtvý. No, dobrý, drž to. A pryč. Paka, jdou na blízko. To je v prdele, já musím mít. Nemám healy. Ty krása. Já se potřebuji dostat k tomu automatu zase, vyhealovat se a pak oživit. Musíš ale rychlo, než nám skončí to. Na to mám 255 sekund, oni jsou tamhle. Tak to víš, že nepůjdou pryč, no. To je bomba teda. To je asi zbytečný tam stříle. No ale já potřebuji vzít ty karty ještě. Jestli ne, já mám nápad. No, já jdu do toho bunkru a pak se vrátím, to stíhám. Budeš to stíhat, jde zóna. To je v prdu, potřebuji healy. Já bych tam šel hned a já potřebuji healy. Jedna otázka, nemáš naše karty. Že? Nemáš naše karty. No teď já tam půjdu. Já se chci healovat, tam nemůžu jít 30 jápkama. Mě daj na hit. Tady, no říkám, tady už mám heal. A tam dole budou shieldy určitě. Tak tohle vyměním takhle. Jo, nitro, počkejte. Jsou tady shieldy někde. Hmm? Zlatý ty, ber to, kámo, potřebujeme bouchačky, sabaka. Bouchačky. Tak tady máme malý, ty jadu tam. To, co to je? Já vezmu tu kůži, asi tím je zabiju. No, ta je dobrá. Takhle, počkej, shotgunu je kde? Kam jsem ji nechal? Tady? Jo, mám všechno. Takže dávám nitro a jdu tam. Krevemu. Odpal je tím, jak je to no, odstřelný. Já vím, jak je zabít. Jo. Ale ještě tam jsou smradi. Tak to je jasný. Tam mají přesilovku, já bych taky neodešel, ne? Když vím, že tam jsou dva ty. Ty karty, no. Oni je tady medailon, ty vole. Tak to já beru medailon a zdrám, teda tohle, karty. A utíkej, brátku. Dá někomu hlavu. On těm nahoře, těch tam bude víc. Tady je někdo.
Ty vole, já jsem se netrefil normálně. A už kapal. Zlomená páteř. Jo. Určitě. Neže. A mi nedaj snipe zase, ty vole. Tady je rýbu. To bych neriskoval u tohohle rebootu. Kroky. Kde je? Nad tebou. Ty vole, to si dělá prdo, ne? Dej mu, teď. Ale jak, to nejde. Jo, ty jsi s ním v autě, vole. Kam je to odvěz, ty vole, smrad. Jo. Kámo. Protože odvěří, že má větší to HPčka, vole. No to si takže... jenom myslí. Tak se zvědavý, co zkouší tady. No. Rychle vystup. Já vystoupím třeba. A uteč rukavicama. Ale, on mě chce přejet. Ou. A řídím já. Já ti dám kamaráde, moje auto. Já ti dám na to zapomeň. Ty vole, on to auto rozpije kriple ještě. No jasný je. Tak já ho nechám vybouknu, hele. Jo. Zase do shieldu. A dej mu. Mě neuteče, já mám taky rukavice. Ale stůj už, kamarád. Furt bojuje. No, dej mu. Čo je? O, to se mu to seklo. To bylo tak vidět, že se tam za to. A, vozr jak samo. Čo ti fuká? Videjko pojmenujte a jedeme na výlet. Hele, mně se vypnul ovladač. Kámo. A mě, když se vypne ovladač, tak nemůžu hejbat se z takže jsem stál na místě. Ty kok, se to nasere, to je, nasere taková toto. Smůla. No to jo. To nasere ne, toto. Ne, ale to mě nasralo teda, to mohl zabít. Teď tady střílím nějakou mejdlovou kočičkou. To jsme teda moc neviděli, ty srdíčka. Tam killili jak asasín. Kámo, ale soch to byl na beton klip. Ale jo, tak to bylo skvělý, ne? Nejdřív vzal na výlet Minecrafta, na výlet Minecraft, jo, co to vyvíjí. Jako jo, no. Takže není prděl v Minecraftu, jo. Teda v tom, no. Ve Fortniteu, jo. A Minecraft jak s ním vybavra. Ten musel mít docela nervy, jo. Láci, potom si tam jednu hru pauzu, dobré? Jo. Jak to, Abakazy? Nevím, neobsadím dlho na stoličke, já musím běhat. Víš, na tom si dám jednu hru pauzičku. Dajte si tu a potom. No, jasné. No, já tu hrám od 4. hodiny, už jsou pomaly 3 hodiny. A ještě bych s tím dneska rád narobil voláké klipy a postříhat to. No dobré, ale teraz už mohli bychom konečně začít hrát volačo, ne? No to je ono. Tu jako mám hnusnou tu grafiku, bože. No, já měl takový nervy, já jsem ho mohl zabít takový, kdyby se mi nevypl, seklo se to, no. Tak za to se pomstím. Bude sladká pomsta za tohle. Za tak... Ještě mě zabije, když vidí, že se mi to seklo, nebo že stojím na místě. No. To je smrad, to bylo smrad. Spadli že... jsem dva jsou pod náma. No já jdu, jdeme rozsekat. Ať to skupuj, jak ne? Já jsem ještě, Tamhle. Jsou v tom kolose. Čo z toho, keď nemá žádnou zbraň? Přesně tak, já jsem teď dopad, druhá. Ale už cílí, to je smrad. Tak jeden debil dead, tady je druhý debil, jak vidím. Hlavně, že jsem si peníze zebral a nemám žádný kvér. Tak pojď, kámo. Ty vole, to je smrad, furt bude utíkat. Ty vole, smrade jeden. Tvůj, ty proč utíkaj? Že by neboli nalutený, jak my? Asi jo, kde je? Už vidím. No pojď, kamaráde, no. Pro tebe. Kamarád, ty jsi můj. Ty jsi můj. Dole. Teď jsou moje looty moje. Teď jsou tvoje looty moje. Teď je tvoj loot můj. Přesně tak. Dal si ho? Dal no, i dole. Smrad mi utíkal furt. Mám tu kasu, nic tam není. No. Nasral jsem bota, chlapci. A nevím, či jsou tam není hráči. Jsou tam aj hráči na lodi. Na lodi, jo? Jo, aj. Já nemám náboje na tohle. Tam běhali. Tady u mě. Ty vole, to je smrad. Dead? Ještě jeden! Já vidím. Co vy chlapci, plnil jsem úlohu. Ty vole, to dobrý, pojď. My tady fajtíme. Je no. Hora. Dead? Další dead.
Dead, je dead. Je dead. Ježiš, tady je zlatá, jak na klondajku. Ty vole, tady je lootu, ty vole. To je lootu, to je proto. Nějakej fidli.cz chce přátelství, co tak já ho znám. To je moje krafťáku, kámoš. Čau, čau. Čau. Aha. Tak já mu to potom... Potom mu to přijmu. Čo? Kde jdeme? Nevím. A auto, auto. Tak pojď. Já, ty vole. Raději, ty vole. Já jdu na loď, mě nepředstavit, vole. Tam byl dělaná. Maru! Jsem... Já to kašlem. Do prdele, můžu se zastavit. Ty vole. On mi to rozbije. To je kriplo, co to dávají zastavit. Já to nedám, vole. Já nemám ani šíldy. Ale ať chvíle stojí, no oni tě přejedou, no. Jau. Já nevím, co mám dělat. Uteč. Jsi poslední, tak uteč. Já jsem se ti snažil holknout. Takže to dopadne, když radě je poslední. Já jsem mrtvej, vole. Já si taky. A já si ale tady je kanón u Abakaza, tak je se střel kanónem. Pěkně ti ho chová. Nebudu spektit, ti za chvilku zdechneš. Kamaráde. No to tam skáče okolo repího. To stejnou myslíš, že chová CZ. To víš jo, s někým pleteš. Jo, kde jsou? Opustil auto, no, tak to je pro mě výhoda. Ten fidl je tvůj kámoš, jo? Minecrafte. Okej. Okay. Já jdu na zatím na tady, tak mě pozve. Hele, já jdu za mimo. O, já potřebuji, kdy se seká hra. Kdy se seká hra. Náboje. Ty. Už nemám náboje, ale... Pozor, auto, auto! Píčovina, ty vole. Já nemám náboje prostě. Pojďte do lobíčka.